No si otáčení zvířátek. Naši šťastlivci. Ještě jaká je oproti jim světla? Jo. Nebo to je táta. No jo. A jaké vydávají zvuky. Tam ta nutria je ale nějaká rychlá. Čau. Z kameru tam trochu. Zase máme. Kotička ta malá, vej? Jo. Vy si tě asi těžko pochovali, že to je mokrá. Ty šmudlinko. Kachnička. Kde je kachnička? Je kachnička. Je to malá. Rozlučte se. Ahoj.